Zatímco mnoho kbeláků v neděli dopoledne ještě spalo, nastoupili hráči Sokolu Kbely proti basketbalistům Sklatov. V 16. utkání druhé basketbalové ligy mužů je nečekal snadný zápas. Tabulka je totiž velice vyrovnaná a kbelský tým aktuálně trápí vysoká marotka. V této sezóně je to takový rozporuplný, protože výsledky jsou poměrně dobrý. Vypadá to, že prakticky jsme zachráněni. Hra tak optimální není, ale vzhledem k tomu, že teďka je několik hráčů hodně zraněných, tak si myslím, že musíme být spokojení. Začátek utkání vypadal naprosto ideálně. Kbelským hráčům se podařilo dát hned v úvodu 5 košů za sebou a donutili hostující tým vzít si oddechový čas. Poté se utkání vyrovnalo a i díky některým zbytečným faulům dokázali Klatovy vyrovnat a v polovině zápasu už vedli. Dnešní zápas je takový trošku už bizarní, protože vlastně 3 hráči ze základu jsou zranění, nehrajou a vlastně už to doplňujeme to dorostencema a lidma, kteří v té rotaci tolik nejsou, takže se snažíme uhrát co nejlepší výsledek, ale je to o tom dneska se nezranit a dohrát to v pohodě. Kbelští basketbalisté, kteří museli svůj tým doplnit i některými dorostenci, nakonec ve vyrovnaném zápase podlehli hráčům Sklatov 71-87. Ambice před sezónou byly jako před ostatníma, no, co nejlíp se zahrát, uhrát nějaký dobrý výsledky a hlavně nesestoupit a pokračovat tady v té soutěži, která nás baví ještě další rok. Do konce soutěže zbývá ještě 6 utkání a vzhledem k vyrovnanosti tabulky, kde je mezi 2. a 9. místem rozdíl pouhých 5 bodů, budou tyto zápasy určitě hodně napínavé. A proto, ať už jste zarytí fanoušci basketu, nebo jen nevíte, co dělat o víkendu, můžete přijít kbelský tým podpořit.